řečníky si nechám na diskusi. Moje téma je právě přirozeno právní, s kterým skončil kolega B, takže je to s tím způsobem je odpověď na to jeho závěr, na to jeho závěrečné tvrzení. Téma zní přirozeno právní části ústavy vyžadují jistou revizi. Přirozené právo vytváří legitimitu, tedy ospravedlňuje existenci práva pozitivního, to znamená jednotlivých konkrétních zákonů. Je mravním odůvodněním a účelem práva pozitivního. Proto jsou přirozené právní části práva ústavního, tedy zejména textu ústav, jejich vlastním základem. Konkrétně jde o části, které je ústav označované jako preambule a listiny práv a svobod. Preambule ústavy stanoví přirozenoprávní důvody jejího vzniku, tedy smysl vzniku státu a jeho existence, což zajisté není podružné. Pro vznik československé, respektive české ústavní tradice textu preambule má zakládající význam text preambule ústavní listiny první Československé republiky z 29. února 1920. Byl inspirován preambulí ústavy Spojených států amerických ze 17. září 1787, z níž preambule Československé ústavy převzala téměř celý první odstavec, který v tom předělání na Československé poměry zní. My, národ československý, chtějí se upevnit dokonalou jednotu národa, zajistit i pokojný rozvoj domoviny československé, prospět obecnému blahu všech občanů tohoto státu a zabezpečit i požehnání svobody příštím pokolením, přijali jsme ve svém národním shromáždění tuto ústavu, její změní následuje. Klíčové přirozenoprávní pojmy této první části preambule ústavy Československé republiky, právě tak jako americké ústavy, jež vymezují účel existence ústavy, tedy smysl existence i zakládaného státu, jsou spravedlnost, obecné blaho neboli obecné dobro a svoboda. Za americkým prvním odstavcem Československé ústavní preambule následuje druhý doplňující ústavec domácího původu, který zní tedy té prvorepublikové. Přitom my, národ československý, prohlašujeme, že chceme usilovat, aby tato ústava i všechny zákony naší země prováděny byly v duchu našich dějin, stejně jako v duchu moderních zásad obsažených v kašle sebeurčení, neboť chceme se přičlenit i do společnosti národů jako člen vzdělaný, mírumlovný, demokratický a pokrokový. Konec citátu. Pojmové sousloví duch našich dějin nejspíše poukazuje na Masarykovo pojetí smyslu českých dějin jako prosazování nezastupitelnosti a nedotknutelnosti individuálních mravních svědomí a na tomto základě individuálních práv a svobod jak občanů, tak politických národů a jejich demokratických států. Pojmové sousloví heslo sebeurčení odkazuje na zajištění práva sebeurčení obklačovaných národů, které jako cíl americké účasti první světové válce, její zásluhou mohla Československá republika vůbec vzniknout, v zásadě stanovil americký prezident Wilson, jeho osobu, tady máme před fotoklubem. Znám-li uvedené přirozenoprávní ukotvení preambule ústavní listiny Československé republiky, tedy ten první z preambulí ústavy České republiky, tedy ten nynější z roku 1992, tedy z konce toho roku, je zarážející neuspořádaná mnohomluvnost a myšlenková neucelenost nyní platné ústavní preambule. My, občané České republiky v Čechách, na Moravě a ve Slezsku, v čase obnovy samostatného českého státu, věrně všem dobrým tradicím dávné státnosti zemí koruny české a státnosti československé, odhodlání budovat, chránit a rozvíjet Českou republiku v duchu nedotknutelných zásad, nedotknutelných hodnot lidské důstojnosti a svobody, jako vlast rovnoprávných svobodných občanů, kteří jsou si vědomi svých povinností vůči druhým a odpovědnosti vůči celku, jako svobodný a demokratický stát založený na úctě k lidským právům a na zásadách občanské společnosti, jako součást rodiny evropských a světových demokracií, odhodláním společně střežit a rozvíjet zděděné přírodní a kulturní hmotné a duchovní bohatství,
odhodlání řídit se všemi osvědčenými principy právního státu prostřednictvím svých svobodně zvolených zástupců přijímáme tuto ústavu České republiky. Přečetl jsem to celá, abych vlesl nějaké to mnohomluvné oproti té československé. Na textu nynější ústavní preambule zarážejí vládní, tedy neurčitá nejasné formulace, jako dobré tradice dávné státnosti, místo masarykovského ducha našich dějin z prvorepublikové preambule, duch nedotknutelnosti, hodnot lidské důstojnosti a svobody, to je přece v té listině práv, a vlast rovnoprávných svobodných občanů, kteří jsou si vědomi svých povinností vůči druhým a zodpovědnosti vůči celku. Místo svobody a spravedlnosti v prvorepublikové preambule, bylo by to vyřízeno. Věcně nadbytečná je pak nynější preambule uváděná v ústech lidským právu, zásady občanské společnosti, rodina evropských světových demokracií, střežení a rozvíjení různých druhů bohatství a právní stát. Čili já bych se klonil k tomu, kdyby tyto části preambule byly z textu ústavy odstraněny. A nyní necelou stránku k té listině práv a svobod, což je taky přirozená právní část elementu ústavy. Obdobnými problémy se vyznačuje, ještě tady mám konec té preambule. Obdobnými problémy se vyznačuje druhá přirozenoprávní část ústavy, to je listina základních práv a svobod, ta se dělí na hlavy. Obecná ustanovení lidská práva a základní svobody, které se člení na oddíl první, základní lidská práva a svobody a oddíl druhý, politická práva. Práva národnostních a etnických menšin, to je ten druhý oddíl, pak jsou hospodářská, sociálně, kulturní práva, právo na soudní a jinou právní ochranu a ustanovení společná, jež některé části odkazující na předchozí státoprávní poměry Československé federace již pozbyly v platnosti. Systémovou neuspořádanost představuje samostatné postavení souboru práv na soudní a jinou právní ochranu, jež by bylo na místě začlenit do hlavy lidská práva a základní svobody, nejlépe do nynějšího oddílu, tedy této hlavě nepřesně označovaného jako politická práva, pokud by se ovšem přejmenovala na oddíl občanská práva. Ovšem nejzávažnější problém listiny základních práv a svobod, a to nikoli jen v právním rámci České republiky, představuje začlenění hlavy označené jako hospodářská, sociální a kulturní práva. Nejde totiž o přirozená práva primární, nýbrž práva druhotně odvozovaná od základních přirozených práv. Jejich postavení na roveň základních lidských a občanských práv a nekompromisní vymáhání může zásadně ohrozit nejzákladnější práva občana, tedy právo na život, na svobodu a na vlastnictví, a nezřídka se tak i děje. Proto se také ve společných ustanoveních listiny, které práv a svobod, článku prvním uvádí, že těchto práv, cituji, je možno se domáhat pouze mezi zákonů, které tato ustanovení provádějí. Konec citátu, taky je to vždycky na konci každého toho paragrafu, že to je mezi uvedeného zákona. A proto se ukazuje jako odůvodněné vyjmout tato práva, tedy ta hospodářská, sociální, kulturní, z listiny základních práv a svobod, tedy z ústavy, a učinit z nich jednotlivé zákonné normy práva pozitivního, v daném případě občanského zákoníku, respektive zákoníku práce. Děkuji za pozornost.